Ahoj, ahoj, vítám vás Kuba Slepka u třetí části na hru Mafia Definite Edition. Pokračujeme Salieriho baru. Máme tu misiu so závodom. Zajímavé, co to bude zač. Pojďme na to. Balíme celý bar a bereme ho na ochozy. No jo, je rád, když mě může nechat vítězství pěkně za... Podívejme se teda, co tu máme vůbec. Který jakože kecej, tu máme nějaký novinový článek. Jo, že se blíží závod. Kokso. Ká. Ty špačky, ty koky. Ale to bude asi... Kde jsi včera večer byl? Byl jsem s tebou. Jen běž, Tome. Já si s tím pitomcem poradím. Pauli, vždyť tě včera vezl domů. Ah, bože můj. To ale byla noc. Žávně. Pro tebe. Ale pro ty holky, to těžko. Můžu ti nějak pomoct, Tome? Ne, jen se tu rozhlížím. Viděl jsem tě mluvit s Donem, takže víš, co máš dělat. A rozhlížení to rozhodně není. Aha. Ká. Ten byl teda trošku. Máš štěstí, že mám dneska dobrý den, Tommy Angelo. Po. On je nějaký tvrdší a hustější a drsnější, si ho pamětám teda. Na sama se vyser. Holubičky vrkaly jenom pro mě. Jasné, Paulí. Buona sera, Tommy. Allora sono cinque, sei insieme a Gio che... Tak tomu nerozumím, ale nevadí. Čau, Tome. Čeká tě velký den, nazdar. Ten závod někdy viděl? To přece viděl každý. Salieri si od Morella nenechá přikazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musím mu dát jasnou zprávu. Takže, v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle, Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další je debil. Jo, tak, další je debil, OK. Kdybys svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Takže garáž, vyber si vozidlo, aha. Dobré. Jo. Kde jsem tamto nabral, tak to nevím. Vesmička. Six a Six Taxi, to je vlastně to jisté. Fajn, ale tento bod vyzerá dost dobré exteriéru. Oh. Nice, prvky moderná se mi fakt páče. Interiér. Dobré, dám si tento. No, pojďme teda na to. Hej. Já jsem si to nevybral, to auto. Neospravedlňuje se za mojeho retardovaného králíka a robí trošku bordel. A chcem to Bolta. Ne tohto, tohto. Tak, konečně. Jste má nějaký problém stále. Dobré. Ako sa mení to rádio? Ja som na to zabudol, ja sa to musím pozrieť, moment. Ovládání. Klávesnice, tak. Řízení, Karkso, ohľadnúť sa prednú rádio, 3-4, OK. Môže byť! To už je lepší. Oh crap. To auto má celkom dosť dobré zrýchlenie, to sa mi páči.
Ale patří se mi, že ty šmejdi poliši jdu, tak to za mnou. Nějak mrkneme na mapu, jako to tam vyzerá. A... no v pohodě. Tak. A ty policajti. Sorry, ale já mám chuť být před tebou. Tak. To je už celkom rychlá auto, jako tak vidím. Motorka, o. Dobrý. Konečně tu využijem svoje jazdecké schopnosti. Na maximum. Takže na závodný okruh teda. Rovno, no. A to už jsme aj tam. To bylo rychlejšie, než jsem si to kedysi pamätal. Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Jasně, že mám prachy. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Sáda, jako je šaně voda, aby se ukazovaly ty nádherné RTX efekty. To je prostě pecka. Nice. Akurát jsme dohrali s hudbou. Garáž 04, okej. Jaký máš? Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. No rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovízt jednou kuse, jo? Takže, jo. Od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý. Jo, to je to debil. Slyšel jsem. Aha. OK. Pojďme teda na to. Ty kokos, to je dobré zrychleně. Oh, damn it. Sráda, já jsem mal baré poškodění toho auta. Celý není, což je dobré. Máme tu neútosný čas. Fucking crap. Dobre, tak toto bude jedna z tých ťažších misií. Ešte ako to bystré, ježiš, to je nádherný detail. Dobrý. Ó, električky! Dobre, fú. Ešte tam je policajt. Dobre. A tam sú... policajti. Vypadla mi puklica. Alebo to vypadá tomu šmejdovi, já teraz nevím. Jsem už dýmy z toho auta? Holy crap. Nic moc potom. Dobre, nějak to musím zvládnout. Fú, to bylo vůz. Oni ma pak viděli. Po ulici jezdí závodní auto. Okej. Okay. Asi ma viděli. Tak zdráme. Uprsta! Sakra. Je pryč. Jasně. Ale zatím dobrý. Káno, super, už jsme u Bertoneho. Doufám, že mi to auto opraví rovno.
Nebo aj ten Berto nevyzerá. Ale on vyzerá celkom dosť podobne. Krap. Wow. Vyzerá hodne mladšie než originál. Nemáme moc času. Jo, ja sa s tým poradím. Vydrž. Ja to mi si ide zapáliť. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, OK. Řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Tak, jdeme. Že bude házet, jo. Jo, tak až teraz mám nějaké problémy s motorem. Nesmím ho asi nějak prehriať, alebo čo. Uo. Tam chce niekto skočiť. No wow. Jo, ale od toho musím rýchlo preč, lebo sa tam zastavia poliši. Ty kokso, ono to. Ono to fakt háče. A ťahá ma to doprava. Akože zriadne. Dobre. Wow. Taký. Jest, tunel, oh crap. Tunel som ešte nešiel. Sa to strašne háže. Ten človek nemá šancu vyhrať. S týmto sa nedá vyhrať. Oh crap. Veľa policajtov. Veľa aut. Musím ukludniť motor. Dobrý. Už sa mi celkom dosť prehrieval. Oh shit, aj ten sa pulší. Vidím, ale vy ste ma celkom dosť obmedzili. Tak, ideme. Tá auto ani neakceleruje, tak akoby... Malo, fú ty koky. Tá auto nerobí nič, tak akoby malo zjavne už teraz. Dovolením. Dobrý. OK, na pohodu mám ešte minútu a pol. Paráda. Dobre. Bože, ako ma to strašne háže. Hrajú strašne dobré hudby. Sa mi páči. Díky Bohu. Ani zač. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme veľký deň. Jo. My sme tu rovno na závode, hej? Modlil, aby u sebe měl kvert. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát šlupovat. Co? Občas prostě stačí předvíst jako blázen. Dome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku.
Máme tu malý problém. Malý? No ano, nic takového, ale Mikey Dan, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já? Tome, závod odstartuje za půl hodiny, teď není čas na žádné diskuse. No pěkně. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Tak mělo by to být jednodušší, když ten Evropan je hotový. No, prostě musím do toho. Co už? OK, Tommy závodník. Jdeme na to. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odpočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. Mezinárodního mistrovství. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Tak, pojďme na to. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. Favorit je mimo. Sakra! Kdo pokoří hlavnou první rádu? Co to? Oh, sorry. Ty kokos, já jsem... Já jsem tam jednoho šmejda odpadl. Oh, ty hajzla devítka. Ne! Já musím brzdit. Ty jsi bytomec, kámo. Jo, dobrý, fu. Jo, ještě zkusím odpadl zónu, nice. Dobré, jdeme teda dělej. Oh, toto musím do šmiku. Boč, ty šmejte malý. Tak, fu. Dobré, OK, pro vás jako tam máme za sebou pátá pozice, prvé kolo z troch. Zatiaľ by to teda šlo. Jo, oni brzdia, aby se mají. No, to jsem si dost neskoro uvědomil. Fú, dobré, nevadí, čtvrtá pozici. Ne! Dobrý, fú. Zatím v pohodě. OK, nice, už jsem třetí. Super, fú. Jasně, že není u konce. Dobrý. Kále, ty první dva šmedi jsou celkom dost rychlí, zase budu muset dát nějak pozor. Okej, Tommy. Pridaj, musíš přidat. Pridaj. Kokso, no to je těžší, než to bylo v originále, tak to má posled. Dobrý, teraz budu brzdit. Začnu brzdit, musím já začít brzdit, jdou šir, já nebrzdím, kupo brzdí. Jak pitomče, potřebujem tě zlikvidovat. Nice, to jsem první, čo, to se mi jako podarilo. Haha, nováček je ve vedení. Já mám tam takového nováčka. Crap, já vždycky ohlížím tu prdel, prostě o nějaké zábradlí. OK, to vyznělo trošku divně, ale nevadí, pome. Wow, toto je šmík storočia. Dobrý, fu. OK, šmík storočia číslo 2. Nice. Mám ho fakt za prdelou. Ten bělý. To je úplně... NEEE! Jo, já vím, že jsem na prvním místě, ale náskok je absolutně nulový. Ukrep brzdí. Brzdí. Ne, brzdí. Ne, ne. Dobře, zatím v pohodě. OK. Koksa ale má doháňou. Ne, boč. Ne, ne. Tak, fu, dobrý, no slušný náskok, hovno, já nemám žádný slušný náskok, ten mi úplně je zaprvo, dýchám jen na tu prvo, čichá smrad z mojho výfuku, to snad ne, jeď, dobrý. OK. Fajn. OK, jsem prvý, druhé kolo je za nami, jdeme do posledného kola. Přesně tak, to vraví komentátor.
Dobré, musím brzdit, Tommy, brzdi! Ježiš, to je šmík úplně jak celetný. Choď, ale... Nice. Dobré, já mám stále za prdele, já mám fakt nízký náskok, toto není dobré. Ne! Oh, fuck. Tommy! Aha, ne, že velmi vyrovnaný souboj o první pozici je úplně v prdeli, dýmy sami skáry, jsem třetí a já potřebuji být prvý. Chlapi! S dovolením! Jak vedení se ujímá, však já jsem třetí. Oh, krep, to je špatné. Dobré, nice! Dobré, já jsem odpálil. Yes, pojď Tommy. Vyskoč! Ne! Dobrý. Ne, sakra, kurňa, drát. Tak to je v prdeli. Tak to je úplně v prdeli, to se není možné. To je úplně v ryti, já jsem snad desátý. Ok, slepice, ty jsi to zdramatizoval. Tak to asi nedám. Uni! Tak to nedám. Oh. Sakra. Ne, ne! Fuck! Jasně, že tam někomu musí odbachnout motor, prostě a já to odbachnu kompletně celé. Desátý, já jsem vyhrával celé druhé kolo. Sakra, restartovat závod. Tak, zapotili se mi dlaně, zapotilo se mi všecko. Musím se vysmrkat, pokršel jsem to, to snad není možné. Tak. Dobré. Na start. Fajn. Toto je drama jak svině, dámy a pánové. Nejhorší je, že prostě až startujem skoro z poslední pozice. Mám taky pocit, na 13. úplně vzadu. Takže to robí problém. Jo, 13. úplně vzadu. OK. Tak. Jdeme na to, pokus číslo 2. Start! Pomer. Tak, 16. místo, naštartovat na plné pecky, safety fast, fajn. Evropa ne v prdeli, takže to je paráda, poslední už nebude, poslední bude on. Takže odpálíme auto! OK, zatím by to šlo. 14. Dobrý. Dobrý, moc dobrý. Ne! Máte se, dámy a pánové, 7. Zatím mi to šlo 7. OK. Ježiši. Nice, já jsem už druhý, co? Wow, němu odbuchl motor. Pojď. Uvníš, mejde. Trojka šťastná, moja trojka vypadni. Jo, já mám rychlejší motor. Fioboa. Dobrý, zatím dobrý. OK. Počkat, co je to tady? Dobré, jsem první hned po prvním. Fuck it, krep. Já tě také spojím, kámo, co jsi zase ta hnusná trojka. Paduj! Dobrý, OK, zase v pohodě, klidek, tabáček. Prvé město. Boč. Tak. Krýt, mám náskok, dobrý. Nemělím, že jsem mal náskok, skončil jsem sakra 10. No jestli, že jsem ve vedení a v tom vedení aj zostanem. Brzdí. Tak. Ne. OK, to by bylo, co se týká náskoku. Pojď. Ještě necítí šanci na vítězství. Protože tady se nějaká slepice obchytá od každý jeden plot. Koxo, ale teraz mám strašně dobrý náskok. Nesmím to pokazit. Ne. Bože, každá zákruta je jedna velká smrt pro mě.
Tak, ok, ještě že vím tak dobře pracovat s ručnou brzdou. Wow, teda zase parádní náskok. Dobrý, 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 ale to má doženu ještě stále. Yes, ne! No jasné. Dobré, Tommy, skok! Tommy! Tommy! Sakra! Ty jsi to tým skokom posral! Hovno, já jsem to posral tým skokom. Ježiš, já tam nemůžem skákat! Aaaa, zase šestý. Dobré, neútostný závod, tak já budem neútostný. Pakuj ti žluťáku. Jo, zase tu někomu odpalil motor, štvorky, nice. Já nejsem hajzl, ty jsi hajzl, do mě si vrazil ty, ne já do těba. Chlapí, moment, musím smrkat. Jo, pobíte se, já... Preletím okolo, možno ne tak hladko. Ne, nechte mě chlapí. Zase ta trojka, to si robí srandu. Nemá sobě 13, ale 3, to by se mi určitě dalo lepší. Uhni! Těla takového pitomca. Máš mi uhnout, nemáš klást odpor. Ty vole, posledné kolo, to snad ne. OK. Yes, jsem první. Tak jeď. Dobré to mi, ještě nesmíš robit stračkoviny alebo nějaké kraviny, ne. Jeď, prostě jeď. Ah. OK, teraz pozor, velmi kruto prísná zatáčka doleva. Brzdi. Sera to seno, jeď. Dobre, teraz to mi žádné skoky, budeš kašlat na všechny skoky, prostě pojedeš normálně cestu. Ah, dobrý. Dobrý. Doleva, doprava, ne, ser na to seno, jeď. Dobrý, kam? Stále první, ještě dobrý. Kokse, já by som bol úplně v pohodě, kebyže ten Bielov mi nedýchá na prdel. Jeď. Jasně, že jsem stále ve vedení. Dobré, rovinka, jeď. 150, 250, 450, ne, on mě dobíhá, ne, jeď. Fu. Dobré, najťažšiu časť hry máme za sebou. Nice. Fú. OK, myslel jsem si, že oni spackajú náročnosť toho závodu, ale zjavne tu náročnosť závodu udržali na takej kvalitnej úrovni, že jsem se skoro po toto. Fú. Dobrý. Hele, Tome. Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti ho vděčím. To jsem rád. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta, kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho, mám. Hodnej kluk. A teď se běž napít. No, nemá ještě babu, a tak si mu jde hned zohnat, ne? Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže... Pití platíš ty. Bože, sam teda Pauli. Teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Paráda. Něco má čekat tu vzadu, co se teď pozerám. Najdi Paulího, ok. Paulí? No tak, tady zjavně Paulí není. Ale jsou to nějaké cigarety.
Fuh. Tak sorry, jak se ten závod nějak dramatizoval, ale prostě já jsem si vědomý té extrémné náročnosti toho závodu, prostě tak je mi jasné, že jedno posraně a dopadne to tak, jako to dopadlo hned to prvé. Přirozený závodník, Tome. Díky. Viděl jsi Paulího vine? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanolo jsem v životě neviděl. Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál za rok. Bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím, opustte prostory. Okej, okay, a ty jsi neviděl někde Paulího? Paulí a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? My vypili půlku baru, okay. Ralfe, čo mi pověš? Tobě to šlo tak snadno, toto mé. To teda ne, no, ale nevím. Před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně, tak si to užij. Že má hlad, ok. Díky. Jo, to mi gratuluju. Díky, díky. Babko, to není ta babka z té pekárně? Kus, ona vypadá tak strašně realisticky. Dobré, dobré, dobré. Ale výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle ten šéfovi zhořknul. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Jo. Jo, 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 už ho hledám. Nevím, či se mi to zdá, ale ta babka vyzerá rovnako jako tam ta babka. A tam tě babky vyzerá rovnako jako tam ta babka. A tam ta babka vyzerá jako táto babka. Ty kokos. To jako rovnakých babizně. Ty, no, to budu čarodějnice. Zákaz prodeje alkoholu? Alright. Skvělej závod, šampion. Nazdár. Co jsi takhle řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak jsi v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Díky. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Ká? Ty jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyla. Bože, to pečivo. Ach jo, já z čeho budem totálně hotový po celou hru, je prostě to pečivo, co tu vytvoří, hej. Co tu máme? To je Lukas? Jak se s ní potom vyladění jelo? Jo. Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo, díky Lukasi. Jo, 5 minut, ok. Mám nějaký magazín, ok. Dobre, na to slavnost je jinak nějaké rozšíření, tak je nějaká novinka. To v povolné hře nebylo. Že jako super. Na mě dobrý. Pane bože, pečivo, aha. Jáhej. Ale aspoň to tu spoznám viac a je to tu jako fakt krásné, se mi to tu páči. Tu už někde bude. No, tak na to nedopadne jako loni. Total. Tenhle závod byl podle tebe přehlídka. Aha. Paulí? Musím si tady tohto člověka opít, či někde náhodou není. A už jsem totálně slepý, ale či... Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo. Paulího mejdana si pomalu skončil. Ach jo, já se dívám tady na ten odraz prostě v té mláke, čo je dole. To je strašně neuvěřitelné, to RTX-ko, to je pecka. A tu je! Nazdár, Paulí. Kráva dělá bú a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys půjde. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No, no, no. Tak fajn. Jsi zase měl košelu, tak to... Oh.
tak, počam, jo. Hezky. Jsi v pohodě? Není v pohodě, jako já vidím, že není v pohodě, ale... To se bojím, že se to něco pase. On mi strhne volán počas řádění, já už to vidím. On je úplný magor občas, ale... Snad to zvládne. Tak, pojďme odvést. To se ti vážně povedlo, Tome. Celý díky. To závodění. Měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co ne. Jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit Donne Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď díky. Jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady. A tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Vždyť je sebe závodník. Všichni máme svoje... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. A má začíná nějakou... Víš, proč to máš tak jednou? Aha, to nejsou policajti, dobrý. Protože tě já se samým chráním. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já provedu za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don mu něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Mm-hmm. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejdu mu za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zoba pro svoje vlastní dobro. Mm-hmm. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Já mám dobrý pocit z těch policajtů před mojím ksichtem. Chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě sorry. Za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, já ho zavezem domů, nebudem ho vozit na nějaký... za nějakýma štětkama. Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Ne, hlavně ne v autě. Není mi moc dobře. Není mi moc dobře. OK. Tak, fair play bychom mali. Ten závod byl velmi fairový. A co bude teda za sár? Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Mm-hmm. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby zalešel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Sáro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku.
Ta vyzerá, že je happy. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuji. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O tom nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam sním. To ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. To nabývá takto kůsok, hej? Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. Alebo to tu je nějakým ľuďom? Sáro, to je pro mě? Jo. Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro Nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plýtvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Jsi slavný závodník, Tome. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Tak, to jsem polichotěný. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kosta. Tak dobře, pěkný večer. Jo, máš u auta FTX. Buona notte, Tommy. Kámo, můj anílek Sára přinesl další jídlo. Zautočte proti slabým platem. No, jo. Za mě tu nějaká chudoba panuje. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. Už mi tam svítí někdo červený, to asi není dobré. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Sorry. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Ty tě je, ne? Jo, to asi je. Jsi mi trošku ubehla. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Až se mnou půjdeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Můžeš být ráda, ne? Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Aha. Takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do bijáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by do... Oh, čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem. Táni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. A vážně? Je času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuji. Slyšíte ho? Ukaž, co v tobě je, sráči. Tak pojď. Kam se neseš, kotě? Odpal! Kdy má pravdu? Ty jsi jedná kočka, co? Takovýhle papír na takovou jeho masňáka, škoda. Okay. To by byl jen.
Dobrý, už máme druhého. Už máme dalšího. Tak znožím, jo? Jeden mališ, vejde. K. Tak pojď. Už si to sprknem. BAM! Paráda. Oh, tak toto je nějaký big man. Teď je zada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoš. Vypadá, že je trošičku lepší. Daj mu to mi. Zober to. Nemůžeš to zobrat, ok? Ok. Oh crap, on má zlý skal. Tommy! Ne! Kok, se aspoň vím, jako vyzerá, keď skape. Zemřel si. Sára. Ká? Daj mi poslední kontrolní bod. Já mám búchačku? Ne, iba to mi má búchačku. Já nemám búchačku asi, co? Já se podívám. Ale jestli mu mám, tak mu takovou trefím hetku, až se prostě rozpustí, jak máslo na pánvici. Doufám, že jsi lepší než kámoš. Ty seš ale nějaká kočka, co? Ještě krok a vyskrábnu ti ty tvoje svinský oči. Ká? Líbí se mi, když se čertíš, víš to? Proto se taky pořád vracím. Au. Máš vůbec tušení, do koho se to sereš? Ty kokso, mě zase zmlátil. Okej, musím s tím něče robiť, dámy a páni. A ale čo? Já jsem si najradšej zobral něco z té zemi prostě, aby jsem mu naflákal, ale... to zjevně asi len tak jednoduché nebude. Teď je zada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoš. Tak pojď. Ty seš ale nějaká kočka, co? Dneska si udělal kurevský lhá. No right. Líbí se mi, když se čertíš, víš to? Tak jsem se ukázal, ty šmejde. Paráda. Dobrý. Slušná pravačka, to se musí nechat. Díky. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. No, však ten šmejn by celkom flákol, to je pravda. Alright, tak dostali na hubu. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Pozvaně do bytu sam neodmítá. Na to zapomeňko, v boji jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. On to zvládne, Tom je velký chlap. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Jo, to jisté pilaj. Paulí. To bude asi to hodně kvalitné pití. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na kravách. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější steh, tím hnusnější jizva.
Fakt, jo? Hmm. Už jsi sešívalo hodně chlapů? Jenom tátu. Hm. Tak za radostí je druhý. Máme poličím občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože... To byla... žárlivá ožralka. Tak. Dobře, že Sára není po ní. Držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Mhm. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. Mhm. To bude stačit. Fajn. Už máme teda i Sáru hotovou. To těž by z něho zajímalo. A mali se spolu vyspat, oni se spolu nevyspali. V originále se spolu vyspali. Tak to by nešlo. Sára je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručním rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? No. Chci, abyste jim dali ponaučení. Ok. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kriplkáru, rozmlete jim křechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéf? Jo, ok. Dobre. Dámy a páni, to by bolo z tejto časti ale všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a nechajte nejaký like, videnkom, nejaký odber. My sa vidíme v ďalšej časti u pokračovania tejto parádnej série. Zatiaľ, čau, čaute.